Dalším bodem jsou vyhlášky o veřejném pořádku. Já bych poprosil pana tajemníka, aby nám vysvětlil ty dvě vyhlášky, proč je to tak. Jsme měli vyhlášku o veřejném pořádku někdy do roku 2005, kdy nám to je nám ministerstvo vnitra jako se nám stále, aby se to vyhlášku zrušila, doplnit, že nám nějakou vyhlášku po rezoru města Mělníka platila. My jsme chtěli tam dát drobnou úpravu té vyhlášce. Když jsme to poslali na ministerstvo vnitra, tak nám řekli, že nám tu úpravu neodsouhlasí, protože už celá ta vyhláška je zastará. A pak jsem zjistil taky, že vyhlášky z roku 2011 už jsou taky zastaralé. To znamená, že byly velice ochotní přístupní, takže jsme dali dohromady už a předem odsouhlasili ty znění, aby jsme zase něco neodsouhlasili, aby to shodili. Ty znění jsou odsouhlasené dopředu, už jste se vnitra. A v podstatě ty vyhlášky jsou silně omezeny ty pravomoci těch měst, protože ten trend právě takový, že na co je zákon, na to nemůže být vyhláška města. Ve skutečně se to funguje, takže ty zákony sice jsou, ale v praxi moc ty zákony nefungují, třeba například hloubu by nějaký zákon o hornické a báňské činnosti. Takže to, co dřív byly ty vyhlášky měst velice obsáhlé a dalo se to není řešit, tak dneska na všechno vyhlášky speciální zákon, přestupkový zákon. A to, co zbývá, v podstatě těch psů nám počalo se jenom pravidla pobytných psů, jo, to jsou někdy prostě ty hlásky. Takže toto jsou věci, které projdou na ministerstvo. Děkuji. Diskuze, vyhláška. A pak jdu ještě technickou, ty vyhlášky dřevo, ty přečíst, ne, nepřečíst, to platí. Ten návrh usnesení zatím, pokud budete diskutovat, budeme diskutovat, zní, že zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku 2015 města Lipčice nad Vltavou o veřejném pořádku a obecně závaznou vyhlášku 3/2015 města Lipčice nad Vltavou o pravidlech pohybu psů. Tak, a kdo je pro přijetí usnesení 5? Ano, můžeme hlasovat pro jistě těch vyhlášek zvlášť? Můžeme, není to. Můžeme, ale samozřejmě, že tyto dvě vyhlášky nahrazují tu první vyhlášku. Nehrazují tu vyhlášku číslo 4/2005, takže když podhlasujeme jenom jednu, tak tam budou být potřeba. Můžu, no. Ano. Jsem vlastně něco u těch psech, když provozuju ty restaurace. Já bych potřeboval vidět, když mi přijde volně pes, bez člověka, bez náhodku, policie to nechce řešit, co s tím. Můžu vám odpovědět, až po dokončíme to hlasování. Jo, jo, a jestli se mi to jen zastavit. Určitě je to na diskuzi. Nevidím problém, jestli bychom, klidně bychom mohli odhlasovat jednu i druhou vyhlášku, když by se nestalo. Můžeme klidně hlasovat té faktě z počátky. Jo? Nečiní to žádný problém. Takže bych si dovolil říct, že usnesení číslo 5 bude znít. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 2015 město Lipčice nad Vltavou o veřejném pořádku. Bude 5A, to znamená. 5A, protože by se nám rozhodilo celé to číslování. 5A. Je to druhá. Ano. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 9. Kdo je proti? 1. Zdržel se. 4. A usnesení 5B bude znít. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 3/2015 města Lipčice nad Vltavou o pravidlech pohybu psů. Kdo je pro přijetí na toto usnesení? 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kdo je proti? Zdržel se? 2. Tak, teď bych si dovolil odpovědět tomu koderovi, si dovolíte. My se musíme řídit vlastně závaznou vyhláškou pro to platnou, že jo. Ale pokud nastane konkrétní situace, že se vám večer udělí pes, tak je potřeba ještě říct, že komplexně rozlišují dvě situace. Když se objeví už
úředních hodinách, ten, co jsi řekl, kdy je možno, aby někdo byl na úřadě. A potom je to mimo úřední hodiny, kdy nikdo není na úřadě. Žádný. Takže v tuhle chvíli vyvoláte policii, v tomto případě státní policii, která se psem naloží a odveze ho do útulku. Mimo úřední hodiny, kdyby to bylo v úředních hodinách, pokusíte se, buď stává se malý pes, přivedete, velký pes nebezpečný, zavoláte a my s tom budeme konat, to máme za povinnost. My máme za povinnost se postarat obou účastech, za to vládá zvířata. Obec má to povinnost. Je to takový nepochopitelný, ale bohužel vlastně stalo, že jsem se odzavolat. Trošku ještě o kapitolu 3. My jsme teď přijeli vyhlášku. A podle této vyhlášky je samozřejmě zakázaný volný pohyb po městě, na komunikací. Mimo město, prostě mimo zastavené oblasti se může volný pohyb, ale majitel musí být u něj. To znamená, že ve městě je pes na vodníku. Je to přestupek, který řeší naše přestupová komise. Když ten pes, jak říkáte vy, jde úplně sám, stane se to samozřejmě někomu, teče pes, hárá pes, tak ale samozřejmě to už je daleko vyšší přestupek, to je takzvaný útěk psa. A to řeší myslím, že Černošice. A je to hraničí to stírání zvířete, protože útěk psa je specifikované jako týrání zvířete. A je za to až 10 000 pokuty. Takže samozřejmě, že pokud se to nahlásí, tak ten případ byl, tak opravdu ty pokuty ty Černošice bezmenosti dávají. A další věc je potom povinnosti obce. Ty povinnosti obce jsou uvedeny celkem všeobecně postarat se o toulavé nebo zatoulané zvíře, to jsou povinnosti. Samozřejmě zvíře, které jen tak odběhne a večer se vrátí domů, není zatoulané. Zatoulané zvíře, nebo toulavé. Toulavé je, že se tady třeba několik dní toulává, opravdu není zničit, nikomu to hlasí rozhlasem, nemá majitele. Pak teda máme nasmluvaný útulek, chalupé, za celkem příznivou cenu, my zaplatíme asi 3 500 tam se jednorázově a lidi si prostě přijdou do toho psa a nechají si to. No, to je všem na rámě. Takže tohle to máme zajištěno. Samozřejmě řeknu to na rovinu, nemáme zajištěno odskytovou službu, protože odskytová služba, to z pravidla, když je městská policie, tak je vyškolený člověk, má ty drahé pomůcky a může psa odskytávat. Jinak nikdo z občanů není oprávněn psa odskytávat, protože nám to může dělat jedině vyškolená psa. Pokud my to děláme, to děláme na vlastní riziko, že třeba mluví se z nádraží a přivědou se. No, já samozřejmě nechci tím nikoho zaměstnat, to by bylo byl příklad prostě, jo. Já nemám... jsem měl snahu prostě zajistit ten odchyt, takže by byla dobročená nějaká služba, která to tady pokolívala v Praze. Jsme prostě stojí asi 5 000 jeden odchyt, jo. Ale tam je další problém, že jednak jsou to obrovské peníze na nás, ale že když ji zavoláte, tak se platí ten výjezd. A měli jsme třeba tu paní Sikrovskou z toho Kladna taky. Ona řekla, nebudu jezdit, jestli to psa nemáte zavřený, protože zaplatíte výjezd, protože nikdo nebude jezdit, když ten pes sedí tady, než oni přijdou, tak už je úplně jinde. A někdo, že by to tady s narkotizační puškou stíhal po městě, to vám ta služba neudělá. Ta služba odkryte třeba nebezpečí, když je už jen na jednom místě. Samozřejmě, když má město městskou policii, ty mají čas, protože to město trvá jezdě, se tomu věnovat další dobu. Čili my to řešíme nějak tak. Takže jsme si vlastně ale neodpověděli. Protože já říkám třeba, je to extrém a stalo se to. Přijde pes, velký, všichni se ho bojí. Já ho nechytím a policie s tím nechce nic mít. Když zavolám na úřad, pan starosta taky nebude chytit bude seba. Takže tohleto, jak se vyřeší. Já neříkám, že se to stává, ale stalo se. Musím odpovědět. Ta situace se pořád opakuje, je to tak, jak říkáte. Vždy se scházím s panem velitelem tady, vždy si vyjasníme, že policie se mimo o půlnoci nevě ráno, stalo se mi to, že se o něj postará. Vždy, téměř vždy, ti příslušníci, ty policisti, vedoucí, kde spí, neudělají to a řeknou, že s tím nechtějí nic jít. No, není pohoda ani síly, aby dokázala. Jediná teda šance je, že my musíme tu situaci vyřešit, protože ze zákona tu povinnost máme. Zřídit kotec na území města, na našem dvoře, prostě dát nějakou eventuálně, že někdo přivede, finanční odměnu někomu, kdo se o to postará, jo, to není řešené. Prostě. Ale policie by to měla mimo úřední dny vyřešit. Nevyřeší. No, hodí ho přes plo, dokonce i mě ho hodili přes plo. Tak se mu to zrovna. Mně stačí, když ho vyřešenou ze zahrádky, že jo, to je všechno. Je důležité zachovat obezřetnost v rychlosti podvozu psů do útulku, protože psi jsou drahá záležitost, stojí to peníze, takže se bych doporučoval a opravdu třeba den toho pejska tady ponechat, než se skutečně najde ten jeho místní majitel, když se najde. Ale takový rychlý odrození psa do útulku stojí 1 000 Kč za člověka, potom to je fakt špatný. A když se najde ten majitel, promiňte, tak my platíme ten útulek. Platíme tak 3 500 jednorázově.
A i ten pobyt. No to je jednorázově, což je velice výhodná cena pro nás. Když jsme platili asi paušál 55 tisíc ročně a pak jsme platili 5 tisíc za jednoho psa, takže to jsou to určitě zvláce. Takže pokusil jsem se aspoň. No, mě to jenom zajímalo, stejně vím, že v praxi se to stane úplně jinak. Tak snad běžím na ulici a pak jsem bez toho, že jsme naplnili hlasování.